Dokážete uhodnout, co se skrývá v lesích a podzemí právě tady v místech, kde se teď nacházím? Dnes vás vezmu na cestu do záhadami opředeného kraje kousek od českých hranic. Ahoj přátelé a dobrodruzi, vítejte na Trixovi. Asi 10 km vzdušnou čarou od Broumova se do výšky 715 metrů nad mořem tyčí vrchol Osůvka. Je součástí nevysokého pohoří na úplném jihu Polska, Souvých hor. Historicky až do roku 1945 bylo toto území integrální součástí Německé říše. Současné Polsko v dnešních hranicích ještě neexistovalo. V druhé polovině roku 1943 začali nacisté zde pod Osůvkou a v nedalekém okolí budovat obří komplex podzemních staveb, který nazvali Projekt Riese, tedy Obr. Což je dost výstižné pojmenování vzhledem k tomu, jaká neskutečná věc tu měla vzniknout. V následujících minutách vám odhalím příběhy a tajemství tohoto místa. Tak zůstaňte u svých přijímačů a nikam se nevzdalujte. Za malou chvíli mě čeká prohlídka podzemních prostor komplexu Osůvka. Do podzemí můžete vyrazit pouze s průvodcem, a to na dva okruhy, historický nebo extrémní. Já si volím historický, protože se chci ponořit do neuvěřitelných dějin tohoto místa. Vstupenka stála něco málo pod 300 a pokud byste se chtěli dozvědět více informací, můžete si půjčit českého audioprůvodce. Připravte si ale kauci 1000 korun. Tak jo, pojďme na to. Vstupujeme do samotného srdce podzemního labirintu. Už při vstupu do podzemí na vás dýchne tíživá atmosféra tohoto místa. Ve vzduchu cítíte všudy přítomnou vlhkost a chlad. I v nejteplejším letním dni se v podzemí udržuje teplota kolem 5 stupňů Celsia. Podzemní stavba Osůvka je tvořena rozsáhlou sítí tunelů, chodeb a sálů, které dohromady zabírají plochu 6700 m². Pouze necelých 7% rozlohy stihli váleční zajatci a vězni z koncentračních táborů před koncem války vybetonovat. Nejmonumentálnější částí komplexu byla tahle asi 50metrová vybetonovaná místnost. Fascinující a děsivé zároveň. Co myslíte? A k jakým účelům vlastně tento podzemní komplex vznikl? To už se asi nikdo nedozví. Nacisté zlikvidovali všechny dokumenty, které prozrazovaly, co se pod Souvými horami začalo budovat a nikdy se nedokončilo. Zbývají tak už jen dohady a bujná fantazie záhadologů. Vystupuji z podzemních prostor na denní světlo. Ještě jsem vám totiž neukázal všechno, co zde Třetí říše postavila. A můžu vás ujistit, bude to minimálně stejně zajímavé jako to, co se nachází v podzemí. Historický prohlídkový okruh byl super, na můj vkus možná trošku krátký, ale co se dá dělat, chápu to, protože velká část podzemí je zaplavená, zasypána, takže turista se nedostane úplně všude. Navíc můžete využít i další prohlídky podzemních komplexů v Souvých horách, je jich tu, myslím, 5 nebo 6. Moje kroky nyní směřují ke zbytkům pracovního tábora, který se nachází jen pár set metrů od komplexu Osůvka. Byli zde vězněni většinou Židé, Poláci, Maďaři a Řekové, které sem nacisté přesunuli z koncentračního tábora Gross Rosen, později z Osvětimi. Jak je vidět, z tábora samotného toho moc nezbylo, pouze pár základů a obvodových zdí. Vraťme se ale k projektu Riese, o kterém jsem se zmínil v úvodu videa. Velký nacistický plán na výstavbu 7 podzemních staveb v Souvých horách a přestavby hradu ve městě Waldbrich nebyl nikdy dokončen. Čas a neúspěch na frontě nehráli úplně nacistům do karet. Z toho, co se dochovalo do dnešních dnů, můžeme jen tušit, jak by vypadal projekt Riese po dokončení. Pokud vás fascinuje atmosféra tohoto místa, mám pro vás dobrou zprávu. Půjdeme společně navštívit ještě 2 stavby, jejich účel zůstává do dnešních dnů neznámý. První z nich je záhadná silovňa.
Monolitický betonový blok o rozměrech 30x30 metrů, který je složen z nádrží přístupných pomocí kovových žebříků. Konstrukce dále zahrnuje venkovní otevřené nádrže různých velikostí, propojené sítí trubek a kanálků. V této části stavby vystupují kameninové roury, jejichž pokračování do podzemí, ještě zaplavené vodou, naznačuje spojitost s podzemním komplexem, který se nachází asi 50 metrů pod touto stavbou. Silovňa tak pravděpodobně měla sloužit jako specifický podpůrný objekt pro podzemní město. Než se dostaneme k poslední dnešní stavbě, kterou je objekt se zvláštním jménem Casino, dluží vám odpověď na jednu zásadní otázku. O co sakra šlo v projektu Riese? Proč sem nacisté nahnali tisíce vězňů a doslova podkopali část Sylových hor? A co se budovalo ve Valbřížském hradu, který podle mého skromného názoru inspiroval společnost Idsoft k vytvoření jejich prvního megahitu? Ti starší z vás budou jistě vědět, o čem mluvím. Našel jsem tady úplnou díru do pekla, která je ale důkladně oplocena. A jdeme do finále, dámy a pánové. Představuji vám Casino. Železobetonová stavba dlouhá 50 metrů o 8 místnostech. Boční zdi mají šířku 50 cm. Tady se materiálem rozhodně nešetřilo. Musím říct, že stavba je to opravdu impozantní, i když nebyla nikdy dokončená. Střecha kasína je plochá, uspůsobená pro výsadbu zeleně s cílem zamaskovat stavbu před zraky spojeneckých letadel. Stejně jako celý projekt Riese je i účel kasína do dnešních dnů neznámý. Převládá však názor, že zde mělo být velitelství komplexu Osůvka. Pokud by se nacistům podařilo dotáhnout projekt Riese do konce, čeho bychom se dočkali? Valbřížský hrad mohl být součástí Vůdcova hlavního stanu a podzemí pod Sovými horami mohlo produkovat tolik potřebné zbraně a munici pro boje na frontě. Objevují se však i odvážnější teorie o vývoji tajemných zbraní, které by překlopily válečné misky vah na německou stranu. Nemluvě o vzniku jaderného reaktoru, jaderné bomby nebo německého létajícího talíře. No a to by bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že ve vás video vyvolalo zájem nejen o tajemný projekt Riese, ale i o historické pozůstatky nedokončených staveb v Sových horách a Valbřížský hrad. Děkuji za vaše komentáře a postřehy a budu taky rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Mějte se krásně a u dalšího dobrodružství s Trixem zase na viděnou.